Sakra! Jako bych slyšel něco falešného. Já jsem nic neslyšel. Půjčte mi to laskavě? Ano, pane Beethoven. No ty housle jsou naprosto v pořádku, že by to bylo v klavíru. No nic, pojďme znovu. 3, 4. Ale no, teď je to dobré, teď je to v pořádku. Pro skladatele je podstatné, aby měl dobrý sluch.